DJ Danen si poradil skvěle! There's a moment in your bones when the fire takes over. Blood is running, heart is pumping as the battle gets closer. 2 sekundy, takže budu muset cít velmi rychlá střela. A bude to Kamil Švedlík, který dnes netrefil, ale DJ Danen! Úžasný moment. Kamil Švedlík střílí a DJ Danen z poklidu si došel spoza koncové čáry, podíval se, kam se míč odrazí a pak i s trochu štěstí si vychutnal celou situaci.